Ahoj, zatoráci, zdravím vás a vítám vás u svého dalšího videjka. Zdravím i Adelku. Ahoj. A zdravím naše zatoračky, protože jsme je potkali na tripu, říkali, že nás i odebírají, tak holky, čau. Ještě když jsem nakousnul ten trip, tak měl jsem na svém kanále dotaz, kolik jsme teda s Jaroušem za ten trip ujeli kilometrů. Tak jsem to teda spočítal. Dělali jsme to podle map, jsem to vzal přesně místa body, kudy jsme projeli, takže to relativně bych řekl, že to je dost přesný. Takže první den jsme ujeli 76,3 km, druhý den jsme ujeli 104,9 km, třetí den byl kratší, to jsme jeli z těch Katovic do... jak se to jmenovalo, Adelko? No k pánovi, do Tochovic. A to bylo 55,6 km. A z Tochovic už jsme teda jeli domů, i jsme teda chtěli ještě někam jet, ale pak už jsme to teda vohli dom, tak to bylo 102 km. Pak jsme chytli ještě, když jsme jeli první den, tak jsme u Votic, u Monince chytli asi 20-kilometrovou obíšku. Takže celkově, když jsem to sečet, tak to bylo 337 km. Plus 20, tak je to teda nějakých 357 km jsme ujeli za celý vejlet. Je to zhruba jakoby tady od nás od baráku bychom dojeli až do Ostravy. Takže si myslím, že se Jara docela protáh. No, už plánujeme další trip. Teda ten pojedeme s Karoušem, až ho dodělám, takže to ještě na nějaký rok je. A zatím to teda nebudu prozrazovat, kam to bude, ale bude to pecka, bude to dálka. Tak uvidíme, jestli potom časem o tom budeme mluvit, tak třeba naplánujeme nějaký srazy a tak a mohlo by to být fajn. No ještě letos pojedeme s Áďou na jeden takovej menší, pojedeme do Kerska. Bude takový dvoudenní, spíš třídenní trip, chceme tak na podzim, až už bude hezky barevný listí. A pojedeme na to, na tu omáčku s tím, tu šípkovou, anebo se zelím. No uvidíme, co tam zrovna budou vařit. No. Tak tam jsme si ještě rozhodli, že letos s Jarouškem vyrazíme. No a teďko ohledně Karouše, tak takhle vypadá ode mě smontovaná a zgenerálkovaná kompletně převodovka. Ať to vemu od převodovky, převodový kola, to jste všechno viděli, nový, všechny ložiska vás do téhle převodovky vyjdou přes 12,5 tisíce. Pak jsem kupovat nemusel, který Jarouš měl, ale jedna vás vyjde přes 800. Nějaký guferka, nějaký gumičky, no to ani nebudu počítat, prostě nejdražší v tom byly samozřejmě ty ložiska plus ty převodový kola, co jsem kupoval, protože vlastně v tom kole zůstalo, v tom ty převodovce zůstalo kolo stálého záběru a nějaký hřídele, ale jinak je to všechno vlastně nový. No, takže takhle to je. Tak uděláme, až to teď jdu nalakovat základovkou samozřejmě. Až to nalakujeme, tak uděláme ještě takový malý doplňkový videjko, ať vidíte, jak se to povedlo, jo? Tak jo, zetoráci, mějte se. Zatím, čau.